Ahoj, jmenuji se Denisa Veselá a s maminkou téměř druhým rokem provozuji v Liberci pekárnu pro pejsky. Naše podnikání je unikátní v tom, že se snažíme nabízet co nejkvalitnější produkty z ověřených zdrojů a navíc vlastnoručně vyrábíme pamlsky a dortíky pro pejsky. S maminkou jsme se rozhodli podnikat, protože jsme se chtěli postavit na vlastní nohy, vybudovat něco vlastního a hlavně razíme heslo pracuj na naplnění vlastního snu nebo si tě najme někdo jiný, aby si začal pracovat na naplnění toho jeho. T-Mobile rozjezdy nám dali publicitu a zároveň a především nám dali náhled zkušených profesionálů a lidí, kteří už něco dokázali na náš projekt a tím nám dodali víru v to, že můžeme být úspěšní i my. Podnikej i ty na vlastní triko.